Ještě jednou si zahraju Need for Speed jedničku, a to z toho důvodu, že jsem byl upozorněný v komentářích, že jsem minul tu nejzábavnější část, a to ježdění s policajtama, respektive proti ním a v normálním provozu. Já jsem tam zkoušel všelijaký volby, ale je to tam tak speciálně udělaný, že jsem to minul, protože já musím dát, aspoň teda pokud vím, pro jedno. Potom musím dát tohle, myslím, ale počkat. Zkusíme tohle, že jako já soutěžím s jedním, což jsem předtím dával, ale teď jsem vybral tady okruh a tam se to nijak nemění. A jdu jenom proti jednomu a to je nuda. Ale když dám tady nějakou trať, která není okruh, tak jsou tam i civilní auta, třeba tady to zkusíme. I když to je město, no to nevadí. Tak tady bych měl jezdit v normálním provozu a být tam normální auta a i poldové. Já si vyberu, no třeba, tohle je zajímavý, tohle je moje oblíbený. Máme si tohle. Tak teď si mám vybrat oponenta. Proč oni tady mají jiné fotky? Tak jako oponenta si dáme tady toho, třeba Dodge, Vipera. A teď by to mělo být něco novýho. A já mám blbě kameru, že to budu muset napravit. Jen co se to spustí a můžu to pauznout. Pauzni se. No to má hrozný zpoždění, ale máš mu pauzu. Pak to asi tak vteřinu nebo ještě díl čeká, než se objeví tohleto. Takže ještě si kameru posunu někam zpátky. Tak. A teď už můžu nerušeně prohrát teprv. Já musím rychle zmáčknout plyn, zařadit jedničku, to nestínu, protože už je pozdě. To měl takhle, takhle a takhle. Jsem to stih? Na pohled, tak. A kdyby tady měl jezdit nějaký normální auta i proti směru snad, tak uvidíme, jestli to bude pravda. Zatím tady nic teda nevidím. Něco se děje, poldové, přede mnou. No jo, poldové, ale jsem je viděl na mapě. Aha, už je tady normální provoz, to bude sranda. Jeep, nový auta jsou tam. Kupodivu ne, tyhle ty nadupaný, ale obyčejný. Já jsem nějaký dobrý, já jsem první ze dvou. Dobré, jednoduchý. Růžový auto. Ano, jen co jsem řekl, že to bude jednoduchý, už jsem druhý. Poldové mě snad nedoženou. Proč jsem to řekl? Víme přesně, co se teď stane. No, je to jasný, já se nepoučím. Poldové přede mnou. Ale hlavně je to auto přede mnou, měl bych chytit spíš jeho, on je rychlejší, jo. A oni asi nedokážou dojet, jsou pomalý. Když budu troubit, má to nějaký vliv na ty auta. Ty rychlosti asi těžko. No a tady ten růžovák. Je sice asi jiný. Hele, poldové tam parkovali klidně. No nejdu tedy úplně pomalu, to je pravda. Ne! Když tam bylo tamhle to zase azurový auto. Poldové na mě jako mě moc dlouho nesledujou, že by mě dojeli teďka, když jsem se tady vymáz. No, ale horší, že já na mapě vůbec ani nevidím toho soupeře, to v životě neuvidím, protože teď už bude stejně konec, ne? Už jedu dost dlouho. Otáčka, ježišmarja. Jsem používal takové věci jako třeba brzdy, se tomu říká, myslím. Poldové v zatáčkách. Tě bych se vysekal, pak mě čapli. Prosto jasný. Zatáčel jsem na plný kotel, asi jsem měl brzdit. Co je tohle, nějaký barevný?
To je zase růžová. No, checkpoint. Ale teprve checkpoint, to je první trať ze tří. A teďka ale budeme zase startovat oba. Takže to znamená, že se to nějak potom sečte, nebo co to bude znamenat, když já dojedu druhý a pak dvakrát první třeba. No, abych dojel první, to mě asi nesmí, jako to se nesmím asi vysekat. On se možná asi nevysekává sám. Ale mohl bych, oni ty ne, soupeři, když tak dělají chyby. Nevím, jestli tady v tom módu taky. To má ale ošklivý budík. Takový trojúhelníkový. Si radši přepnu tuhle kameru. Co kdybych ho takhle nabral? Tak nic. Dobře. Zkusil jsem to, no. No, tady jsou ty betonové zdi všude, že nic nevidím. Se mě drží, když jsem vzal luštěrku. A ještě tam budu zajíždět víc. Tady to bude horší. A tamhle už vidím poldy. Jdou rychlejší než my. Vy si měli sami dát pokutu, ne? Je to... Byly to poldové? Já nevím, co se to tam dělo. To za mnou by mohli čapnout. Na toho mají, ten je pomalejší. Tohle za divný auto, to je zase ten Jeep. Ježíš, jeď, poldové jsou za náma. No, to v pohodě. Opravdu nějaký pomalý. Ještě že jdou jenom vždycky jedny po mně, snad. Já bych měl asi brzdit. Zeleňák. Jeep, tři auta. Proč se mnou furt blikají ty policajti? Už jsem jim měl dávno ujet přece. To nějak nakopli. A počkat. On je přede mnou. Jak to, že je přede mnou? To jsem nějak úplně vůbec nezaznamenal, že mě předjel. No tak teď už ho nedoženu. Já jsem žil ve falešní naději. A ještě poldové. No tak to už je úplná potupa. Ne, zatoč, sakra. Oh. No, to bylo těsný. A už je neslyším. Máme zase něco barevného. No jo, jenže. Už zase nedoženu, sakra. To není jednoduchá hra. Teď jsem takticky pustil plyn, až mi to vyšlo. Už jsem myslel, že se mi zase něco děje a jsem dojel do cíle. Tak mám poslední šanci ho porazit. Nejlepší oponent o 6 sekund. Rychlejší. Zajímavý. No, ale poldové mě ještě nechytli. Oni by mě nějak měli chytit. Když nevím, co udělá je. No, když se někde vybourám a oni mě doženou, tak to je jasný, že mě asi chytějí. Ale když se nevybourám, tak by mě museli nějak zastavit asi. Jako nevidím, že by měli takové schopnosti. Že takhle trošku vorvu. Navíc ta trať se mi zdá, že je docela krátká. No co to je? Jdu na plný kotel, on si to tady předjede. Úplně normál. No, já jsem dal asi lepší auto. Má to růže. Ježíši Maria růžovej. Co to je? No tohle vyved, ten blbec. Tady držím samozřejmě plyn jak lama. Místo abych se rozjel jako člověk. No, teď už zase nemůžu vyhrát. Oldové, ještě ke všemu. Aby to samozřejmě šlo ho předjet, jenže... To bych musel umět pořádně řídit. Ne. Nechte mě, jeď. No, že psalek, že mě budu nějak zastavovat.
tuhle trať moc nemám rád. Musím si pak dát ještě jinou. Au. Ale zase na druhou stranu jsou tady zatáčky hodně. Tady právě, jak jsem říkal minule, kdybych si to tady natrénoval, tak tady mám zase naopak podle mě větší šanci dojet toho soupeře. To tady taky nemůže smažit na plný kotel. Že jakmile se to trošku narovná, tak už je zase v tahu. Bych chtěl vybrat mu nějaký slabý auto. A nebo aspoň stejný, jako mám já, no to bych si asi nepomohl. Když mám stejný auto, tak pojede stejně rychle a nepředjedu ho. A to je zkomplikovaný tohleto. Jakýho Trabanta by to chtělo. Tam na výběr nedaj. Jeepa bych mu dal tady. Čím si zase vybrat nemůžu. Tady, co to je za plečku? Je to růžový auto. Ještě musíte jezdit tam, kde jezdím já. Na mapě vidím, že něco bliká. Dokonce už to i slyším. No, ale už je tady rovinka, takže poldové nemají šanci. No, teď už bude určitě konec zase, teď, když jsem se pořádně rozjel. Lesíčko, to si pěkně zabrzdíme, tak. No, čekal jsem, že ty poldové budou teda zlejší. Konečně jsem někoho poslal do zdi. Teď jsem tam poslal sebe. No, tady už někde musí být cíl. Já jsem ho chtěl předjet vpravo a pak jsem si to rozmyslel, že tam nebylo místo. No, tak tohle se mi taky nedaří, ale aspoň mě nezavírají poldové. Což teda, když budu pořád takhle strašně dobrý, tak to pak zkusím umyslně, aby mě sejmuli. Pokračovat, jo. Už jsem odjel 3. Myslím, jako pokračovat dál ve hře. Takže zkusíme toto. To je u toho moře. Já nechci dávat jiný počasí nebo čas. To je ráno, v poledne, večer. Já vím, že jsem večer ani ráno tady to nejel, ale... Ale zkusíme to dobře. Dáme večer. Třeba budou ty auta svítit, ty cizí, aspoň když už nesvítím já. Vezmu si moje oblíbený. Jako nepříteli dáme co? 400 koní, 270, 255 žlutý. Tak tohle je nejmenší výkon. Což vůbec neznamená, že bude pomalejší, že jo? To se uvidí teď. Mám takový pocit, že vpravo je černý pruh, ale tohle má takový divný rozlišení, že člověk neví, jestli to má vůbec řešit. A teď tam ten pruh není, no nemá to řešit. Tak co, bude znát ten výkon? Ještě na mě trup. Jediný, co můžeš, protože na výkon nemáš. Ježiši Maria. To nebylo dobrý. Se jako zpamatuju? Nespamatuju. A já jsem na mapě předtím viděl nějaký poldy někde vepředu. Protože už je nevidím, když jsem se vymlátil. Nestihl si všimnout, kde byli, jestli jsem je předjel, to asi ne. Radši vzali roha, viděli, že by museli něco dělat. Jo, počkej, já jsem chtěl zkoumat to, jestli ty auta svítějí. No, to vidím, že nesvítějí. No, taky se nedá říct, že je úplně tma. Prostě se jenom smráká trošku. Tak to bylo těsný. Zrcátka jsem možná oholil trošku. Takže to byly skoky.
Ale je, ono mě to brzdí, já myslel, že tam můžu vesele, legálně jet. Takový hezký průh. A nebo kdybych ho takhle přejel. A tady jel. Je to moc hubený. No a jsem se dobrovolně pomalil. A to je jenom, že tady zkoumám možnosti, že? Zatáčka. Vidíš, poldové blbí. Tady blokujete, nevidíte, že jedu. Nejsou tak blbí, že mě ani nezavřou. Mě snad soutěží taky, nebo co? Au. Hele, takhle vás tady předjedu. Hezky zprava. A jediný, co umějí, pustit houkačku a doufat, že nebudou muset nic řešit. Teď je tady ale hrozně moc zatáček. Kdyby ten výkon moc nepomáhá. Takže nevím, jestli se mi podaří ho dojet. Já sice teďka jako dojíždím, ale to je jenom proto, že on taky tady jede pomalu. Nebo ne. No to ani tím. Ne. Nic jsem to měl zaradit později, takhle se to vůbec nemůže rozjet. No, tak toho už zase nedojedu. Už jsem myslel, že jo. A teď už ne. Navíc jsem už daleko, takže za chvíli bude někde konec. Tam vidím nějaký fábor. No, samozřejmě. No. Ale docela to šlo, bych řekl. Doufám, že tohle nebude ta trať, kde bylo tak strašně moc zatáček. Protože to byla... Nějaká část byla v pohodě. A to bude asi ono, jestli tam není ještě něco takovýhleho. A myslím, že ta druhá nebo třetí část to bylo hrozný. Tam se nedalo vůbec nic. Ale vypadá to, že opravdu mám výkonnější auto, že ho krásně můžu předjet. Takže kdybych neboural, tak to bude v pohodě. Teď si nedovolil ani zatroubit. No, to vypadá ty zatáčky, teď už si zatroubit dovolí. Já taky. Ne. No, zatím na to nemá mě předjet zatáčka. Něco vybavne v protisměru. Je, balóny. To tam nebylo přece předtím. To mi neříkejte. On to mění i prostředí, jo. Je, ježiši. To je nějaký odstavný průh. A tentokrát jsem tam asi mohl jet. Tam byly značky až úplně na kraji. Takže jsem tady koukal po balónech. Jsem první. Si dobře vidím koutkem oka. Nemůžu spustit oči ze silnice. Teď asi můžu. No jo, já jsem první. Minule jsem si totiž taky myslel, že jsem první a pravda to nebyla. A teďka to pravda jako podivuje. Že bych dojel první. No ale teda jako ten provoz je dobrý. Že se tam musím vyhejbat. Občas se teda nemůžu vyhnat. Vyhnout. Au, tak mi sejmul on. Ha, ale odnes to on, já jsem jenom hodil hodiny a jedu dál. Ale ty poldové teda mi nepřijdou, že by tam něco dělali. Mě to nějak rozhazuje. No, jsem už mluvil, jsou tady. Ale nemají na to výkon. Asi nepotřebuju, jestli tady budu takhle blbě jezdit. Teď mě musí dohnat. Ne jo. Nedohnal on, co tady lítá? Poldové.
To, že nemají houkačky, mají tam nějaký černý pruh na střeše, co to znamená? No, že bychom zapli světla, to jako ne. Tam se přibrzdil jiným způsobem než šlapáním na brzdu. A jsem první! Tak a teď chci nějaký ohňostroj nebo něco. První. Maximální rychlost 165, von 157. To je všechno, jo. Tak ještě vyhraju tuhle tráť a pak nic. Si prostě jenom jedu a pak nic. Už jsem myslel, že pojedu ještě jeden obrázek. No, no mi to, já jsem byl tak strašně rychlej, že mi to nevzalo tu rychlost. Ne, tak nevadí, aspoň má chvíli radost. Že může být první, protože dál už to neuvidí. Trošku jsem tady očesal značky. No, tak trošku jsem se vykolejil, no. Vždycky zatáčím úplně naplno, víc to nejde. Je, to jsou hezký stromy, to jsem se taky minule nevšiml. Takový koule. Tam v dálce je nějaký hrad a nebude to rozpadlá grafika. Tam je barák nahoře. Je, tu vůbec neznám. A minule jsem měl přišpendlený oči na silnici asi. Teďka bych je měl mít přišpendlený ještě víc, když je tady ta civilní auta. Jo, tohle si pamatuju. Tady jsem skákal takhle do zdi vždycky. A byla tady tma. Teď je tady ještě větší tma. No dobrý, ty největší zatáčce, tady budeš blokovat. Já jsem ho poslal do protisměru, škoda, že jsem to neviděl, jestli do sebe napůrali nebo ne. Možná tady, ne, nemám tady žádný pohled zpátky, mám takový pocit. No, tak dobře, už jsem tady blbnul dost, teďka je na čase ho předjet. Ještě jsem nečekal, že to bude tak rychlý. A jedu do západu slunce, zatáčka. Plyn trošku pustit, abych nebyl ve smyku. A mohl by ten řidič trochu rychleji točit volantem. Potřebuji pořádně manévrovat, on než s tím zatočí, no tak tohle byla zatáčka teda. Reklamy, koukám na reklamy. Jste nějaký fish na těch barácích, nebo co? Ne. Nevšiml jsem si. Tý rychlosti. Ne. Neházet hodiny. Přidej, sakra, už mě dohání. To něco jelo, no něco hnědýho. Aha, oranžovýho. Ne, už mi dejte cíl, nebo to ještě projedu. Byl zase nějaký baráček, vypadá to jako nějaký maják, ale nemohl jsem se na to kouknout. Že mi tam dali zatáčku. Co to je? Ne, nějaký kruhový objezd. Stůj, sakra. Tady bude určitě někde cíl. No, nevyberu prostě. Ještě mi tam nedávejte cíl, já ho ještě dojedu. Už skoro mám. Bude se zatáčka. Akorát přibrzdím hodně do prčic. Už bych ho měl. No. Congratulations, you have won the race. Vyhrál jsem jeden závod. No tak aspoň něco to řeklo, no, když už nic. Čekáte race. Takže kdybych vyhrál 3, tak mi řeknu, že jsem vyhrál 3.
To je celá odměna asi. Kolik tady toho ještě? Tadle. A to je všechno. Tak si dám ještě tohle. Já si tam dám teda zase ten večer. Třeba tam uvidím zase nějaký balóny. Tak, co si mám, co kdybych si vzal 421 koní. Jsem měl jako to nejlepší, jo. Tohle je nejlepší. Nebo nejvíc koní má. Tak si vezmeme diabláka. Jako protivníka si dáme nějakou plečku, zase tohle. 255 to bylo ono. Tak. Spravedlnost musí být. Tyhle dveře odvírací nahoru jsou dobrý. Kor, když s tím se jede nakoupit do nějakého supermarketu, tak se tam z toho krásně vylejzá, že? No jo, zmizel v zrcátku, který nevidím. Co toho, tam jsou nějaký krávy? A už zase něco vidím, co jsem neviděl. Tamhle. Nevím, co to je, ale vypadá to jako krávy. Sice takhle večer, nevím. A co je tohle? To jsou nějaký auta. V poli. No, prohlíd bych si to hledat tak, že bych se vysekal. A jak se zastavím, tak se tam na to podívám, jestli já tady spíš vzlítnu. Baráky v kopcích. Ještě jsem jel krásně v prostředku. Tohle už nevyberu ani s brzdama. Vidím poldy přede mnou. Ale oni neblikají, oni o mě nevědějí, oni si to neumějí říct, že se tady řítím. Tam na kopci něco bylo. Sakra. A jak si to v té rychlosti mám prohlídnout? No, na kola. Ne! Polda. Sakra, jeď. Polda prostě odjel. Ona si to neumí otočit. On umí jezdit jenom dopředu nebo dozadu. Nebo teda jako dopředu, ale obráceně. Podle mě. Není naprogramovaný, aby se otočil a jel ke mně a zastavil mě. Vidíš, tady žere koblihy a já ho vzbudil. Jelení. No ne, teď mi brzdy pomohly. Přece jenom to k něčemu bude. Si nemůžu dovolit předjet policisty nebo co? Že se hned zvencnou z toho? Hele, oni se tam vysekali. To je dobrý, že se můžou vymlátit taky oni. Když teda nevím jak. Jak se mohli vymlátit? Když jezdí po své straně. Kde je ten? Ten je za mnou? Každopádně dobrý, že se tam válely auta. Vysoký strom. Zase jedu do západu slunce. Tak jednomu jsem se vyhnul a druhý už ne. A sakra pohoda. To asi nepřežiju. No, oni mě nechali bejt. Tak můžou mě tady vůbec zavřít. Nebo mi dát pokutu. A jsem druhý, sakra. Někde mě to předšvihlo a nevšiml jsem. Jasně, konce. Klasika. Nesem mohl být první. Mohl jsem mít nějakou jinou hlášku potom na konci třeba. Kdybych vyhrál dvě tratě. Ještě teda můžu vyhrát dvě, no ale... Nevím. Akorát teda na začátku, vždycky, když začínám to kolo, tak musím si dát ten pohled zpátky, jaký jsem měl minule, to by si ta hra mohla pamatovat.
A nastavit mi to tam už automaticky. Tak co, bude tady něco v tom prostředí zajímavého tady v té poslední, nebo vlastně ve druhé části? Co mě bude vyrušovat zase? Vodové protisměru, toho se bát nemusím. Vlastně se nemusím bát podle mě zatím ani těch, co jedou po směru. Já jsem to měl vzít vlevo. Tak pojď, prosím tě, tak. Je to doleva, ježiš, tady jsou otáčky. Ale jo, když si tam to slabý auto, tak to jde, jsem chtěl říct. To je nějaký zákon schválnosti nebo co, když něco takového řeknu, ani to nedořeknu, takže se stane pravý opak hned. Co je? Poldové mě chytaj. Mně to nejede. Ej. Trošku mi to jenom zatáčí a to je všechno. Oni mě čapli. Pokuta za rychlost. A teď ho mám jako dohnat jak? Co? Ne, můj most. Pěkný. Já si čuměj, když mi dají pokutu, já za chvíli předhodím znovu. Ne, do prčic. Tak to nebylo dobrý. Ale oni mě nedoženou, oni nejsou na mapě. Skoro takový podezření, že zmizej, když se takhle předjedu. Že mi neumějí dát pokutu, jako že by mě dohnali ze zadu, ale jenom, že mě vybrzdějí. Jsem si nevšiml, jestli na té minimapě ještě byli vidět. No takhle ale první nedojedu. Ale za to můžou poldové, že mě zastavili. Bych musel jet jak bůh, abych to nabral zpátky, tu rychlost. Tu ztrátu. Počkat, nabral ztrátu. Co jiného bych měl dělat, než nabírat ztrátu? Zrušit ztrátu. To ji nezruším teda. Přitom on není daleko, on je tady za zatáčkou. Že to bych musel jet po kolech, já tady jezdím po střeše spíš. Těsný průjezd, to v nějaký hře to dávalo bonus, myslím, že Burnout Paradise. Když jsem minul těsně auto, tak mi to dalo bonus. Nebo možná to bylo v něčem jiným. A rozhodně někde to bylo. Možná taky v nějakém Need for Speedu, ale moderním. No modernějším, aspoň trošku. A možná to byl ten online. Jsem hrál jeden online, free to play. Nevím, proč za mnou jedete, když mě stejně ze zadu neumíte zastavit. Co to tam jede? Jo, černý auto. To je ten soupeř, který ho potřebuji předjet. Já myslím, že to je nějaký du... Ne, přede mě ne. Ne. Teď to bych krásně... Já jsem měl nabourat, třeba by ujeli. Počkat, já zastavím. Mě čapli zase. Ale co to? You've just won an all-expenses-paid county vacation. Oni mě zavřeli. Já myslel, že mě zavřou, až když mě chytí třikrát, nebo něco takovýho. Oni mě zavřeli hned po druhý. A vůbec tam nebyla ale ta scéna, kterou jsem viděl předtím v titulcích, jak mě položí na kapotu. No tak to by bylo asi všechno. Protože tohle jsem teda vyzkoušel. No a co bych k tomu řekl teda? Zaprvé bych k tomu řekl to, že je to tady tak schovaný, tato možnost. Že jsem ji normálně minul.
Kdyby mě teda napadlo, když jsem viděl ty titulky, které si tam můžu pustit, že je tam ta scéna s tím zatýkáním, že by tam asi měli být ty policajti, takže by to někde mělo být. No ale proč je to takhle schovaný, to teda nevím. Kdyby aspoň na té mapě s tou, na tom obrázku s tou mapou, kdyby aspoň byl policejní odznak, že tam jsou ty poldové. Nebo nějak to zvýrazněný, nebo něco. Nebo když si to dám takhle proti jednomu, tak by tam byly jenom tyhle ty mapy s tím, s těma poldama. Ale takhle. To je divný, no. Každopádně ty poldové vypadají, že nejsou moc akční. Dokážou mě zastavit jenom tak, že když jedu, asi když jedu pomalu, nebo nějakou pomalejší rychlostí, a oni jsou přede mnou, tak mi to přestane jet, až úplně zastavím a daj mi pokutu a po druhý mě zavřou a skončí závod. No ale jinak teda moc nebezpečný nejsou podle mě, když člověk jede tak nějak jako normálně nebourá a jede rychle, tak já jsem s nima měl problém až tady v té poslední mapě. Takže jinak to bylo celkem v pohodě. Oni moc rychle nejedou, neotravujou. Takže jenom když náhodou jsou kousek přede mnou a mě to náhodou zrovna nejede, tak pak teprve mám problém. Ale s tím provozem, který je tam normálně, je to docela zábavný. Že musím dávat trošku víc pozor, nejenom se soustředit na to, jak vytočit všechny ty zatáčky a všechno projet, ale i se vyhnout těmhle těm ostatním autům. Takže je to takový zpestření oproti normálnímu závodu. Takže za mě dobrý. Ale bavil mě i ten normální závod. Ku podivu. Snažil jsem se tam dohrát, dostat se jako na první místo, což mi teda nepodařilo. Nebo dojet na první místě. Na první jsem se dostal, ale nedojel jsem. Minule. Tady se mi podařilo teda dojet na prvním jednou. A kdybych se víc snažil a měl to víc natrénovaný a pamatoval si ty tratě, jak dojedu, si myslím, když si nastavím toho nejslabšího soupeře, tak bych dokázal třikrát dojet na prvním, takže by mi to asi řeklo jinou hlášku. Možná by tam mohlo být i nějaký video, ale moc se mi tomu věřit nechce, protože tady ten turnaj a i tohle ježdění na těch místech je takový nesoutěžní. Tam si jenom vyberu, kde chci jet, a tam soutěžím, na jakém místě se umístím a to je vlastně celý a tím to končí. Ale ku podivu i tak, díky tomu, nebo ne díky tomu, ale ku podivu i tak je to zábavný. Zábavná hra. A tohle to jenom vylepšuje vlastně. A není to otravný ty poldové aspoň. Na druhou stranu zase, když si takhle soutěžit, no tak jako to je na mě, že si je vyberu ty poldy. Já si můžu vybrat něco jiného. Si tam můžu vybrat tady single race. A tam mě poldové nebudou obtěžovat, takže když to nechci, tak si to tam nemusím dávat. Kdyby mě to rozčilovalo. Což někdy ty poldové v nějakých hrách mě rozčilujou, teda, protože otravujou, překážejí, no, prostě jsou tam otravní. A tady jsou takový hloupí, bych řekl. No. Takže za mě taky dobrý. No. Jenom teda, jak říkám, nechápu, proč je to tam takhle schovaný. Protože pro mě, když si tady něco budu vybírat, tak hrát proti jednomu nepříteli, počítačovému, je mnohem nezábavnější, nezáživný, než hrát proti několika, což mám tady v tom single race. Takže proto jsem to taky minule minul. Říkám, proč bych jezdil proti jednomu, když ho buď mi ujede a jedu sám, anebo ho předjedu a jedu sám vlastně. Tak radši si tam dám těch aut víc, aby tam bylo zábavnější, že jo. No a potom tam nemám ty poldy. Na těch dalších tratích na okruhu ho nemám stejně. Nebo je. Což mi připomíná, že kdybych si dal single race, ale tam si nemůžu vybrat. Jo, tam si můžu ještě vybrat. Počkat. Když se tady podíváme single race. Tam si tady tohle první. 4 kola. Třeba, to nebudu asi spouštět, ale jenom se chci podívat tady. Takže vyberu si auto. Teď si vyberu soupeře. Tady jsem si vybral těch hodně aut, protože jsem nechtěl hrát proti jednomu. Ale v tom komentáři mi někdo psal, že když si vyberu
Asi tohle teda, tak všechny ty auta jsou stejný. A to nevypadá. No tak to ještě zkusím, já jsem mě moc nestudoval, asi když se nám tohle, takže všechny auta proti mně budou stejný. Nevím, jako moje asi. Což jsem si teda dával, ale nějak jsem si nevšiml, jsem to moc nestudoval asi. Jestli jsou stejný nebo ne. Se mi nezdá, že by byly stejný. Není, tohle je Porsche, tamhle to je to moje oblíbený asi. Vidíme ručku. No. Tak nevím, tak ještě možná, kdybych si dal to jedno, tak tam pojede jedno, ale. Tak to ještě zkusím. Kvít. Dám si tam místo tohohle peku, což je hromada náhodných aut, si tam dám. Dám si tam hlavně jinou tráť, tuhle tady mám furt dokola, tohle zkouším potom furt dokola, tohle zase. A já si dám tohle. Tak teď místo tady tři nechám tohle a místo toho peku si dám třeba Toyotu, počkat. Protože Corvette, Ferrari, Dodge, Mazda, pek. No tady nic jiného není, takže já si dám Dodge, jako nepřítele. A podle mě tam bude jeden. To jsem zkoušel na nějaký mapě. A kousek jsem přece jel, mám takový pocit. A byl tam jenom jeden. No není tam jeden, ale. Tak to jsem z toho blázen, co jsem tam měl. Tak jsem dával to head to head, akorát že najít. Ne, já už nevím, co jsem tam dal. No takže teď to vypadá, že jsou tam všechny stejný. Jedou všichni stejně rychle. Ale asi se to nedozvíme, protože mi všichni ujedou. Což se možná stalo i minule. Já jsem tam měl dávat samý Porsche, to bych poznal. Ale vypadá to tak nějak jako viperovsky. Každopádně ta rychlost tomu odpovídá, že jedou všichni stejně rychle. Takže hodíme ručku. No, takže jo. Takže můžu si zajet i proti všem stejným. No tak ale mohlo by to být v tom menu trošku víc vysvětlený, jo, že co se tam vlastně děje a kdy se dějou poldové a kdy jedou všichni stejný a kdy jedou všichni náhodní a kdy jede jeden. Což asi víme teda head to head. Jeden. Ale už mi nikdo neřekne, že když si dám okruh, takže tam budu prostě jeden proti jednomu a když si dám cestu od někud někam, tak tam bude normální provoz a poldové. Takže vyzkoušel jsem tohleto, musel jsem to napravit, protože jako nemůžu si zahrát hru a vynechat tam ježdění s poldama. To je prostě úplně nemožný. Takže jsem to napravil. A jako super, no, paráda. Parádní hra furt. Já jsem tomu minule dal hodnocení super. A nic na to měnit nebudu. Protože... A ani mi z té hry není špatně. Což by se možná změnilo, kdybych si změnil kameru, no, nevím. Ale vůbec, nic mi to nedělá. Jako někdy s tím mám problém, s těmhle 3D hrama. Takže paráda. Takže já to můžu vypnout. To můžu vlastně úplně stopnout. Protože příště budu hrát něco dalšího. Teď nevím co. Ale to se dozvím, protože to mám zapsané. Asi to budu nahrávat někdy dneska, ještě za chvíli, což se nikdo nedoví. Ale možná by se to mohl dovědět, kdyby se podíval na seznam her, který hraju a budu chtít hrát. No. No nic, tak příště u nějaký další hry zase.